V Krnově probíhá další část archeologického výzkumu. Ten se zaměřuje na městské opevnění a také počátky textilního průmyslu v Krnově, který patřil mezi nejvýznamnější v celém Rakousku-Uhersku. Zpracování výsledků výzkumu potrvá minimálně rok. Barvírna, říční náhon nebo původní městské hradby jsou hlavním předmětem dalšího zkoumání archeologů v Krnově. Archeologický odkryv je nyní zaměřen na barvírnu, která zde vznikla v 19. století a dokumentovány jsou nejrůznější fáze technologických zařízení tohoto průmyslového provozu, který se stal později součástí Kurcovy a Flemichovy továrny na sukno. Oni zbourali hradbu, ale ty jejich základy byly využity pro stavbu nové barvírny a ten otvor vlastně, aby ho nemuseli vyzdívat znova, přišlo jim zřejmě jednodušší ho osekat z té vnější strany, jo, uspůsobit dimenzím té nově zamýšlené zdi té barvírny a vlastně ho ponechat. Kromě základů barvírny se archeologům podařilo odkryt také původní hradební uličku, která pochází ze 13. století. Našli zde i několik mincí, které jim pomohly časově určit její postupné úpravy. Jezdili tu vozy, povozy, všem ten baloun nemá nějaké větší konstrukční vrstvy, krom nějakého štěrku, tudíž dochází k sesouvání právě do toho kanálu a díky tomu můžeme vidět ty jednotlivé rýhy po kolech. I když bude celý výzkum po svém skončení zavezen zeminou, veřejnost se s jejich umístěním bude moci přesto seznámit. Celý výzkum pak platí Krnovská radnice. Přesně v půdorysu nalezeného chodníku a nalezeného půdorysu barvírny, tak budou vyznačeny půdorysy nové a obnoven předhradební chodník. Archeologický výzkum tady v Krnově bude pokračovat až do konce listopadu. Veřejnost se pak z jeho výsledky bude moci seznámit na dnu otevřených dveří. Jan Pirkl, Česká televize Krnov.